can't touch this. Čau lidi, my vás vítáme u dalšího let's play a tentokrát to bude Skywars a nacházíme se na jakém serveru, Vando? Teda aspoň čus Vando ještě? Čus Vando? Čus Eliota. No, čus Vando, ne, tak jako. Takže na jakém jsme serveru? Jsme na Minecraftu, tady pak když si dáš pak to... Jo, chápu. No, prostě to, tak tam uvidíte to a jdem si zahrát Skywars teda, to se říká. Ano, takže nehrál jsem tady, Vanda mi teďka dal to IP, takže to zkusíme tady zahrát. Takže... Jak to tady funguje? No, musíš skočit tady do té vody. Do vody si skáče. Seš tady se mnou, dobrý, a můžeš si dát kit. Ty vado, co je to kitu, jo? Ale jenom za ty coiny, ale já si můžu vybrat jen ten zombie. Pak si můžeš dát menu a můžeš hlasovat pro jump boost. Já si dám bezední zkoušku, to je hrozný. A dám si tohle. A ty česté... Co to bylo? Šplouchanec? Cože? Ty tady vysvětluješ moc rychle, jako. Odpojit, já jsem se odpojil. Co odpojil? No už jo. Mám tušení. No, takže si vezmu zombie kit, no. Jako čestek, super itemy. Vyber barvu skla. Jo, oranžová. Počkej. Oranžová jde jedině vybrat teda. Jo. Pro typ čestek, diamantový. Počkej. Super itemy. Dáme super itemy, to mají tam skoro všichni. Jsem dlouho nehrál Skywars. A jdeme na to, takže já mám tady dobrý věci. Ani nevím, jestli mi to půjde. Tady jsou fakt jako dobrý česty, když se tady hlasuje teda. A zajdem se na středu, jestli máš ender perlu. Zajdem se na středu. Zajdem. Nemám bohužel ender perlu. No, tak tam musíš dojít, ale bacha tě jdem se středu, protože tady jsou ty lidi fakt šikovní. Bohužel. Spadnou, že? Ne, mají to tady docela jako... Počkej, kde seš? To seš ty? Jo, to jsem já. Počkej, tak já tady na tebe mířím vajíčkama. No už to někdo je nějaká nějaký člověk už má taky antipedu. Koukám, jestli po mě nikdo nestřílí. Že bys mě zastřelila vajíčkama. Tak já nevím. Jinak budeme týmovat a když zbydeme dva, tak normálně přestaneme. Chytrý. Ano, přesně tak. Vanda to vysvětlila perfektně. Už tam leze další. Už je tam s diamantovým mečem, paráda. Já mám taky diamantový meč. Vanda se tam vrhá. Ty vole, co to je za Tak já ho neviděla. Mu to najednou ničeho nic jakože bát. Co tady chceš? Bacha láva. Víš co? Já tě obejdu ze zora. Víš co? Ona to bude střílet. Opravdu, Skywars mi moc teďka nejde často. Jsem Jsem větší odborník Bad Wars. Jo, už tě vidím. Dobrý, skáču. Epic Forest. Pěkný názvy map tady mají. Epic Forest. Dáme si teda zombie. Super itemy budeme hlasovat. Bezedný. Co to je ty skoky vůbec? To je, když někdo zahlasuje pro ten největší, tak prostě máš ten jump boost. Prostě, a ten mám úplně ráda, protože ty skočíš a je to úplně hrozné. Počkej, to je jako taky. Tak já jsem to aspoň zkusil, víš co, jakože. Počkej, co je to? Nějaký efekt, hele, dám srdce, si oheň. Já mám srdce. Počkej, jak chci taky oheň. Dám fire. Fire, do prčic, teď padám. Hej, tak tohle to je hustý. Hustý server. Doporučuji, dámy a pánové, budete to mít v popisku videa, tento server, doporučuji. Paráda, hraju tady druhou hru a jsem nadšenej. Fajn, hele, strom. Jdu na strom, nic tu není. Zklamalo mě to. Ten oheň se docela plete, ale je fakt hustý. Jo, ale zase mě to sedíčka taky. Ještě máme nějaký super skoky? Jo, máme. Máme, bohužel. Hustý. Nevím, uvidíme jak se... Ježišmarja. Jsou hrozný. Ty bo. Čistý bubů. Ty jo, hej, tak jako... Já často skáču většinou. Co jsi udělala zase? Co jsi asi udělala? Vanda zmizela z hry. Paráda. Hej, fakt dobrý. Musím říct, že to je dobrý server. Dobrý, já jdu doprostřed. Snad vyhraju nějakou hru dneska. Tak já tam nejsem, že jo, protože mi to vyhodilo, protože jsem se buglal do nějakých jejich postižených lián, že? Proč se buguješ? Protože ty srdíčka, že jo? Jo, já sám pokud asi taky budu do hlíny, ale... Budu bugla? Ne, nebudu bugla hlína, bugla hlína bude ve mně. Co to bylo?
Achý, ty po mě střílí. Jsem to Ty skočila. vado, já jsem zapomněl, že mám ty skoky a úplně jsem... Jdu střílet. Tak se budeme koukat na Eliota. Dobrý, že jsem nestratil svoji mušku a měl jsem jenom jeden šíp. Paráda. Hele, mrkneme se na lepší věci, paráda. Mám jednu věc, ježiši. Ty skoky jsou fakt přišly. Už nikdy pro ně nebudu hlasovat, měl pravdu. Co to bylo? Co to bylo? To prčic. Ty zmetku. Nemáš šípy. No. Si dej jabko. Enchanty. Wow. Vidíš, protože si ty skoky úplně postižen. Náhodou. Počkej, já. Sakra, jo, jsem na stromě, jsem v bezpečí. Útok! Kde je? Hej, to je hustý normálně, jak tady skáčeš. To je jak kdybych bojoval se Spidermanem, nebo co to je. Kde je? Sakra, to je úplně hrozný, když nevíš, kde jsou ty lidi. Jo, sakra. Ty vole, to je drsný tohle, to je drsný svět Skywarsu. Hej, dobrý, už jsem tam skoro byl. Sakra, už jsem tam skoro byl, já to chci nahoru, jo. A to někdo hoří. Wow, beru roha. Noha. Beru noha. Bereš nohu. Hele, tady je parkour, to ani nevím. Děláš si srandu? Jen tak netrefíš, ty. Tu máš. Ty chvíle. Ty ve, už je, že ty vysoký skoky serou. Aspoň neměla Jo. myslet. Woohoo. Nejsou tak špatný, když si to pak uvědomíš. Já vím, ale... No, to tam zase mektáš, prosím tě. Co? Zřetelně, ty jo, vy. Tak se soustředím na parkour. Ty tam hraješ parku, já myslím, že dneska hraju Skywars. No tady na tom lobičku. To je na lobíčku, aha. To jsi nevšiml? Já taky. Yes! Až dneska. Woo! Ty vole, ani nebyl z žebříky. Woo! Woo! Ty vole. Yes! To je bitva, hej, normálně, to je napínavý. Bude napínavý, až umřeš. Tu máš. Ty vole. Jsem takový jack. Už je to sere. Pojď sem. Pojď sem, ty hnusná srando, kde jsi? Sranda. To je zmetek, on se portnul. Jdu na hromadnou bitku tamhle k ním. Oni jsou ale tým. To mě nezajímá. Woohoo! Aspoň jednoho si dají. Woohoo! Do prčic, do prčic. Jako spáču. Woohoo! Yes, chytil jsem se na stromě. Dobrý, se potřebuji něčeho na život, ale. Už jsem tady. Už jsem tady zas. Já když se teď někam portnu, tak je po mně. Jo, jsem na tom stromě, dobrý, pohodě. Co tak prožíváš? Teďka musím furt skákat, abych... Udělal jump. Wow, on se chytil do lávy, ten hňup. Hej, no konečně, ty brdě. Vyhrál jsi? Ne, že tady byl ten jeden, nevím kam zmizel. Vanda tam není. Mara to nemůže sledovat přímého přenosu, tamhle. Ty Pojď sem. Bacha, láva. Vidím jí. Bacha. Schodí. Schodí tě a ty nemůžeš. Schodí tě a ty nemůžeš. Jo. Bacha. Bacha, už jsem jde. Ty ohinky už se tam nedávají. Jo, vyhrál jsem. Jo, přesně to jsem chtěl aspoň jednou dneska vyhrát. Do vodičky, počkej. Jsem tam skočil dávno. Mapa End, ten nevypadá vůbec špatně. Ty krůz. Fakt, dámy a pánové, tenhle server doporučuji na Skywars. Kdo opravdu má rád Skywars, není to vůbec špatný. Hlasovat pro boostboty, jasně. Co? No jasně, ty jsou nejlepší. Já si srandu. Zvolit efekt, teď Ty si jsi dám... fakt proč? Já nechci ten efekt. Co?
Trail. Jo, to je tohle, to je taky dobrý. Oheň si dám. Žádné. A co je Já tohle? nechci žádný efekty. Hlasovat o počasí. Slunečno, déšť, bouřka. Déšť. Teď se mám trošku tady zamotal všechno. To bude dešťový počasíčko v Endru. A ještě Já bouřka. nechci ty srdíčka postižený, ty vado. Tak si je vypni. To nejde. Já jsem si teď dělal nějaký úplně fuj, jo, to je tohle. Já jsem si nevzala kit. Jo, nejsou ty boosty. Nejsou. Nejsou. Asi to bylo takzvané, se říká přehlasovaný. Přihlasované UDF. Ona ani neprší! Sakra, já jsem chtěl déšť. Tak to zpětně řeš. Já ti mám vajíčko, já ho rozbiju. Počkej. Nevadí. Já mám to zmizelo. S bohem jdu doprostřed. Ty vado, já přes srdíčka nevidím. Jak Tak. jsi vypnul ty ohně postižení? Nevypnu, dal jsem si jiný kit. A jaký? Nějaký portál. Normálně, jak to vydává vždycky. Ty vole, já přes to nevidím. To je takový postižený úplně. To půjde nějak vypnout. Já se to netrefím. Vando, jestli zase umřeš, To možná. tak to nebude moc. Vyhočům. Vanda to má opravdu hezký. A co vy tam dva děláte? Přestaňte se týmovat. Dejte si schválně kit Srdce. nějakých srdíček. Vůbec nic neuvidíte. Rada na zlato. Ježi, já jsem se podpálil. To jsou lekoči. Kde jsi? Já jsem na tom okruhu. Sakra, umřu. Neumírej! Klíde. Oh. Neumírej! Woo! Tu máš, buď sticha. Co je? Tu máš. Sakra. Můžeš. Nech to. Umřel jsem. Clarisou jsem se zabil Clarisou. Běž po ní, prosím tě. Dobrý, jdem hrát. Hej, ale co to je ty srdíčka? Oh. To nejde vypnout. Ukáž, já se na to podívám. Výběr barva. Už jsem to, nevypnul jsem to. Nemám, prostě to nejde vypnout. Abeceda, tak se dám na abecedu, bude doufám lepší. Hej ty vado, normálně to by mělo jít no. No a abeceda je různě lepší, jako než nějaký srdíčka, který je tady... Nejde to fakt vybrat, tak teď si dám abecedu taky. Ty vole, co to je k sakru za mapu, polboha? To je trošku obří. Co je tohle jako za mrak divnej? Jo, ještě jdeme hlasovat pro botičky. Hele, je to 2 na 2. Tak to budete vy, že jo? Jak to? Ještě 2 na 2. Jo, výběr skládám si oranžovou. Hlasování pro jo, super itemy, hlasovat pro jo, to jsem tam teďka byl. Co je hlasovat o čase? Svítání, poledne, soumrak, půlnoc. Kde je tam půlnoc, no? Nevíme, že jo? Oheň. A slunečno, já chci déšť. Tak, jsem si to odhlasoval, hej, to mě strašně baví to hlasování, to je asi jediný, co mě na tom baví. Ne, dobře. Ty je často jak na kadě, no. Jo, ta abeceda není tak špatná. Není no, aspoň taková... to vidíš než přes srdíčka. Jo, ještě lepší věci jste mi nemohli dát, kromě ty jedné enderperly, která mi je docela k ničemu. No, už jsem se řekl, že tady nic jiného nebude. Přesně o tom jsem mluvil. To je maně. Přesně o tomhle jsem mluvil. Musí nějaký bloky. Přesně o těchto věcech jsem mluvil. Přesně o těchto věcech jsem mluvil. Máš všechno dia? Nemám zatím. Já mám kromě kalhot a hlavy. Dobrý. Ne, zase nejsou ty vysoké skoky, škoda. To není. Ale je noc, tu jsem chtěl. Přesně tak. A tak ono to nevadí, když je to teď No právě, ale že to je takový... Jo, už mám. Soumrak. Kde se sejdeme? Budeme schodit spolu teďka, musíme to trošku. Kde jsi vůbec? Já jsem furt na ostrově A ty do mě nemáš vůbec ty. Jo, ale na jakým? Jdu doprostřed. Já sedím se na středu. Sejdem se ve středu. Tohle bylo ho. Sejdem se ve středu, jo? No tak to máme za 4 dny. To mám času. Taky jsem ve středu. Dobrý, tak když se tady potkáme, tak se nezabíjet. Ano. Pokud diamantové kolhotky, ty nemám. Ty potřebuju. Ale dávej si bacha, na tebe nikdo nedělá útoky. Nějaký cubrdliky na mě. A
asi tě vidím. Uvidím? Já jsem říkala uvidím. Já tě nevidím. Já. Tamhle si, už tě vidím. Spatřil jsem tvojí. Potřebuju luk, chci do někoho střílet. Mám jeden a hodně šípů. Já mám spoustu šípů a nemám luk. Jsem Foldia. Já skoro taky, kromě čepice, která už se dá najít. Jsme Foldia, dámy a pánové. A já jsem taky Foldia. Takže by sem všichni neměli jít. Mám tady pro tebe luk. Už jsem ho právě našel. Bacha, jsou tady! Ne, kde? pomoc mi! Já tě nechci strefit. Sakra. Ty hajzlem, hodem dej parchanta. Ne, Tady jsou dva. Beru si jednoho. beru si jedno. Mám ho. Ty, lávu tady nám. On do mě ani jednou nebouch. Fakt hustý. Lávu tady rozhazuje parchant. Ty. Co děláš ty? Po něm, hele, já ho obejdu. Jo! No. Hej, pak se podívej, až to video bude vydaný. Normálně. Ten jsem ho tady byl a o mě ani jednou nebouch. To je epický. Dobře. To bylo normálně. Jsem na sebe hrdý. OK. Kde je ten zbytek? Ty dva. Na ostrově, podle mě se schovávají. Je to tak velký, jak mám asi vidět, kde jsou. Musíme čekat až... Oni asi byli týmy, co ty dva? Byli no, protože do sebe nešli, že? Tak jsme rozbili jeden celý tým. Hele, můj ohnivý šíp. Dobrý, jak jo, kde můžou být? Já tady zastavím tu lávu, protože je to velice nebezpečné. Tamhle nikdo není. Tamhle to vypadá, že ano. Vypadá to nadějně. Ty brďo, kam zmizel? Tady je! Dani. Svině! Běž. Ty parchante. Další, jsou tady další. Je tady další Pepina. Týdek, já jdu po něm. Mně se to laglo. Lagě svině. Ona si vzala to zlatý jabko enchantovaný. Tak utíkej. A má lávu. A jsou tady hodně lidí. Já už jsem ho zabil, klídek, mám ho. Bacha! Co je děláš? Sakra, wow. Drž hubu. Drž hubu. Má jenom ubou sekerku. To je nějaká... Si vole, co to je, sakra? Počkej, beru si na starosti. Hej, ona je nesmrtelná? Co to je, sakra? Ona má ty blbý... Budeš už laskavě, buď teď sticha, ty vado. Máš hodně? Zlatý jabko. Jo, ty jsi mě schodil. Ne, vypadáme oba. Ty jsi mě schodil. Ty jsi vyhrál. My jsme padali na stejno a ty jsi vlastně... Vidíš, Vanda spadla pomocí. Dovojdu spolu. Pojď do portálu. Jo, to není špatný. Teď vyhraješ ty, jo. Ale tak... mě znova neschodíš, že? Jak jsem tě mohl schodit? Protože ty za mě bouchnul. A já jsem pak taky nějak spad, ale nějakým způsobem. Kit a jdeme hlasovat. Okay. Výběr skla oranžový, zvolit efekt. Mám efekt. Prosím vás, ten, kdo se teď dívá a kdo je z tohohle serveru nějaký. Možná třeba, až se odhlásíme a jo, se přihlásíme, tak třeba to fungovat nebude. A jestli jo, tak ten server rozmátím. Ale náhodou mají tady dobrý Skywarsy. Mají. Nestěžuj si, jste dobrý chlapci. Jestli se nám to díváte někdo, kdo tady na tom serveru pracuje, a dělá tady manažera, tak úplně opravdu dobrá práce, hoši. Hezký Skywars. Nehrál jsem tady vaše jiný minihry, ale tohle zatím je dobrý. Tady jakože jsem to povedl. Fakt pěkný. On je ten Jumbos a... Ukáž, paráda, to jsem si vždycky přál. To nemám ráda. Nějaký routen hnusy. Luk. OK, jdu do prostřed. Kdo tam je? Jsi uprostřed? Ne, já jsem na tom kruhu, tam jsou taky věci, že? Takže... To Enderpearl nefunguje. Funguje, asi to buglo. Tady fakt jako musíš dělat zatáčky, protože jako když skočíš a... Skočíš špatně, já už jsem full dělal, ne? Nejsi uprostřed, jo? Ne. Ale já můžu tam dojít hned. Co děláš? Jenomže já mám fire resistant, ty pitomče. Tak to si opovaž do mě bouchne. Mamo, zabil jsem ho v pohodě. Paráda, tohle byla jednoduchá hra. Počkej, ty jsi vyhrál?
Ne, ještě ne, ale hořím. No, Nehořím. pojď, radio. Tady pustil ten pako, já tady celý zabedním. Dobrý. Jo, že jsem si vlez do vlády. Do vládi jsem si vlez. Do vládi hrušky. Já jsem si do lávy. Takhle, tak. Mám 8 ender pearl, co s tím? Asi chceš, abych se potla k tobě, co? Ježi, my jsme tady už jenom 2, tak teď musí vyhrát i Vando vlastně. No, tak Vando, co? Co? Takže, já se potom tam tu Maníkovi, podívám se, Čili se tady byli, a teď si zabila teda toho posledního, co tam byl. Toho Gigatuka, nebo? Ne, toho co zabil ty. Fakt jo. To měl tak snad děti to, tady byl, yeah. To je tak hrozný. Dobrčis. Dejte ho, dejte fakt hustý. Co to bylo? Jsem odbouchla ten. To se dá odbouchnout? Jo. Dá. Já to se odbouchnout. Ale ubere ti to hápka. Nevadí. Ty jsi mě zabil. Jo, tak ne. Ne, já jsem se odbouchl tou věcí. Takže my doufáme, že se vám opět Let's Play ze Skywars líbil. Doporučujeme tenhle server na Skywarsy výborně, jenom bychom trochu dali efekty, aby se dali vypnout, ale vůbec nevadí, dobrý, že tam jsou efekty i na paráda. Takže pokud se vám ten server líbil, tak samozřejmě se koukněte do popisku, tam budete mít, jak se to jmenuje tenhle server. A samozřejmě pokud se vám líbilo video, tak se na něj podívejte a my se rád budeme těšit u další minihry z Minecraftu. Když se vám video líbilo, tak se na něj podívejte. Jo, aha, pardon, tak dejte like samozřejmě. Teď jste se na ní asi podívali, co to je jedno. Takže budeme se na dalšího videa z miniher, z Minecraftu, mějte se hezky a čau. Čus!